Vítejte, pojďme zjistit, jak se skenovat. Vložte telefon do zařízení Scanboxu. Před zajištěním systému se ujistěte, že objekty fotoaparátu i svítilné jsou čisté a viditelné průzorem Scanboxu. Vezměte tubu rozvěrače a pevně ji spojte se zařízením Scanboxu. Jakmile bude rozvěrač správně připojen, uslyšíte cvaknutí. Aplikace vám pomůže přizpůsobit Scanbox tak, aby tuba byla ve středu obrazovky. Jdeme na to. Vložte rozvěrač do úst, nejprve na jednu stranu tváře a pak na druhou. Držte rozvěrač jednou rukou a druhou rukou přidržujte Scanbox. Model, který vidíte na obrazovce, sleduje vaše pohyby v reálném čase. Při skenování chceme zachytit všechny oblasti vašich úst. Každá oblast je označená svítícím bodem. Pohybujte rozvěračem a snímejte všechny body. Když se dostanete ke krajním bodům, pootočte hlavou opačným směrem. Když vás požádáme, abyste zkousli, můžete polknout a přitisknout jazyk na patro úst, abyste se ujistili, že zadní zuby jsou ve správné poloze. Když vás aplikace vyzve k mírnému pootevření úst, měla by být vidět malá mezera mezi zuby. Aplikace vám pomůže udržet zuby správně pootevřené. Pomocí skenování se snímá taky kousací plocha zubů, a to pohybem nahoru a dolů jeden zubní oblouk po druhém. Uvnitř tuby rozvěrače by měl být pouze oblouk, který chcete snímat. Pomocí rtů přidržujte trubici a naklánějte Scanbox. Můžete si také pomoci mírným záklonem hlavy. Po dokončení všech kroků vyjměte tubu rozvěrače z úst. Před odesláním skenu svému lékaři si jej budete moci zkontrolovat. Máte hotovo, teď je řada na vás, abyste si vyzkoušeli svůj první sken.